K2, cheeseburger a kolu. Ježíši Krista! Prosil bych dvakrát, to je holítka želatu. Prosím vás, jenom idiot může dávat zbraně dětem. Jo? Chlapi, dneska si uděláme bombový večer. Co nikdy neuslyšíme od zdejšího, tedy skoro rodáka, Pavla Vítka. Tu máš rozměrský kozy. Musíš specifikovat, ty máš hroznějský kozy, ty děvče. A bych chtěl poděkovat všem za svatého Slavíka, vážím se to. Ježišmarja, to je pánský. Můj partner čeká miminko. Je piva, dáme páku? Máte ještě něco? Máme, na to nemůžeme říct. Už máme jenom dvojí. Co nikdy neuslyšíte ode mě? Co nikdy neuslyšíme, to je perfektní, že tu čepici dostanu přes uši. Jsem udělal tak fatální chybu. Ne, opravdu větší šputy už nejsou. Spojím trošku dvě. Ahoj Pavle, můžeme spolu bydlet. Co nikdy neuslyšíte? No. Venku hrozně fouká, já půjdu v klidu, Já mám takový nový obchodní artikl, když tak po představení tady budu prodávat moje nové zboží, který sám vyvíjím. Taky, já už nechci, aby se chodil pouštět raky. Potrava, vole. Zbytek života tady v brdech.